Ježiš, jestli pak pomáháte děti mamince? Pomáháš ty děti? Ne do hrobu, normálně pomůžu, umyjte nádobí a takhle. Koukaj, víte, samý pomočování, vy u toho ponocování, u mobilu, televize, viď? Tohle se toho, teda nevím, nevím, kolego, aby to špatně nedopadlo, je nejdříve ukázat, které je to naše peklo. Je to na tobě, kolego, ukážeš díru. To jsem včera moc neosvědčil, ale protože jsem tu pekelnou, samozřejmě. Ano, jdeme se dole všenku, dáme si do zepy trošičku, je podle jem, jak se nám nepálí v kotli, přeci jenom na každém nějaký ty kozí chcanky máme pro děti. No. A bude dobře, veselé, ano. Těm velkém bychom mohli dát trochu piva, ne? Něco málo mám. Ano, ano, já si zatím promyslím, koho si tu nechám na práci a na hraní taky, no. Jistě už mám nějaké ty typy, víte, nebudu to říkat. Kristýnka umí pomáhat, viď? Pomáhat? Jo. No, jsi taková malá ještě teda. Zůstalo by si v takhle? A víš to, tak jí zableš pro začátek, jo? Jasný. Tak pomož ze začátku ty jí. Ona už má vodu opičky. A toho malýho, jdem do Neverlandu tamhle, tam mám hračky nějaký. Se vypasím. Filipku, chceš ukázat hračky v Neverlandu? Strejda tam má klub, pro děti. Mám tam močičáka živýho. No, kolego, ukážím, to jsou takový vejraj tady, no. Ještě se samozřejmě spotkáme, přivedeš mi spát. Ano, samozřejmě. Zvedejte zadečky, jdeme to stát.